vás, kdo mě neznají, tak já jsem Karolina Silná, ale tak koukám, tak vidím spíš většinu známe v tváří. A jak už Jiří říkal, já v roce 20. výročí Ekumenické akademie přebírám štafetový kolík vedení Ekumenické akademie od mého otce a otce zakladatele. Budeme se snažit, aby vlastně to směřování akademie pokračovalo v tom směru, v jakém kráčí. A používám to množné číslo proto, protože v akademii jsme celý tým lidí, i když ty začátky byly o jednom člověku, o Jiří Silném, především jako zaměstnanci teda. A proto bych vám chtěla ten současný tým představit, i když ty týmy byly v minulosti různě velké a lidé se proměňovali, ale chtěla bych vám ukázat, kdo je v akademii teď. Proto bych chtěla pozvat kolegyně a kolegu, téměř všechny, kteří v akademii teď pracují, akorát jedna kolegyně je nemohla dorazit. Tak prosím. A vemu to asi postupně. Po mojí levici stojí Markéta Winklhofferová, která je projektová koordinátorka a má momentálně na starost projekt zabývající se solidární a sociální ekonomikou. Zároveň je taky předsedkyní družstva FAIR a BIO, které Ekumenická akademie pomáhá založit, nebo je členem a zakládala ho. V mé pravici je Katarína Petráková, která je finanční manažerka, i když ono to tak se nevidí. Vedle ní pak Veronika Bačová, která je manažerka komunikace. Potom Lenka Černínová, která koordinuje projekt zaměřený na fairtradeová města. A Daniela Holnikman je manažerka našeho fairtradeového kamenného obchodu na Florenci, kde ještě pracují další dvě kolegyně, Jitka Podzimková a Katka Bartušková. A kromě toho samozřejmě i další dobrovolníci a dobrovolnice, nejen v obchodu, ale i v rámci naší kampaní. A na konci řady stojí momentálně náš jediný kolega, Honza Majíček, který koordinuje projekt Škola alternativ, v rámci kterého se koná i ta dnešní konference. A jak jsem říkala, kolegyně Pavla Kotíková koordinuje projekt a kampaň za férové banány. V případě, že budeme tým dále rozšiřovat do budoucna, doufejme třeba i, tak se budeme snažit o větší genderovou vyváženost, protože Honza zůstal teď osamocen, i když vlastně v kanceláři s námi v tuto chvíli sídlí i Profioliga a AMPI, takže podíl mužů se nám v kanceláři trošku vyrovnává, včetně našeho externího grafika. Takže já se těším na tu naši společnou spolupráci další do budoucna a doufám, že to bude pěkná budoucnost i s vámi a budu se těšit na dalších podobných akcích našich, třeba jiných. Tak jo, předávám slovo Markétě. Děkuji, dobré důsné odpoledne nebo podvečer. Ekumenická akademie má za sebou 20 let a my si na to sdílení pozitivních zkušeností od Jiřího Silného ještě chvíli počkáme, abychom vás tady udrželi a neutíkali jste nám. Tak jsme tu druhou část rozdělili na sdílení pozitivních zkušeností z ciziny. Vyšlo nám to i genderově, takže to jsou dvě dámy, které vystoupí jako první. Po mé levici je Elizabeth Neimdorf z Drážďanského ekumenického informačního centra, kterou poprosím za chvíli jako první o její vstup, a vedle ní Adéla. Adéla Georgioska z bulharské platformy komentářového webu Left East, kde se můžete dočíst spoustu různých věcí a názorů na levicové východoevropské a středoevropské dění. Já nyní.
vydámy budou mít 15-minutové vstupy a budu se snažit lídat čas, poté bude tak 4 hodinka na debatu a v té druhé části toho druhého bloku pozvu pak 3 pány z Česka, 2 už tady byli, Jan Majček a Jiří Silný a doplní je pan Roman Jurika, ty budou sdílet příklady dobré praxe nebo pozitivní zkušenosti z Česka. Já poprosím tady Elizabeth Nijendorf, aby přistoupila ke své práci. Děkuji vám za pozvání. A moje úloha, nebo můj záměr byl představit vám, co podnikáme v Drážďanech. My jsme takové malé centrum, něco jako ekumenická akademie. A myslím si, že my obě organizace vyšly ze stejného hnutí. Je to my zastupujeme levicové křídlo církví. Naše hnutí nikdy nebylo mainstreamové, nikdy nebylo dost silné. Byla to vlastně taková slabší odnož, ale je to hnutí živé. Zabýváme se problémem lidstva, humanity. A toto ekumenické hnutí, a děkuji vám teď za pomoc, lze zosobnit třemi slovy. Spravedlnost, mír a integrita tvorby. Je to odpovědnost všech lidí, křesťanů i nekřesťanů, za řešení problémů nebo za práci na řešení problémů. My působíme lokálně v Drážďanech a máme tam dlouhou historii. Před 26 lety nás založila Městská rada církví za účelem věnovat se níže uvedeným otázkám. A dnes máme 11 pracovníků na částečný úvazek. Věnujeme se 7 tématům. Spravedlnosti, míru, integritě, tvorby, ekumenismu. A pak tady máme také novou výzvu. Posledních 20 let teď nabírá čím dál tím větší důležitosti. Je to konzultace pro poskytované migrantům, uprchlíkům, spolupráce se zahraničními studenty na saských univerzitách. A byli jsme a jsme financováni drážďanskými církvemi a různými projekty na lokální úrovni i na celostátní úrovni. Spolupracujeme s dětmi a mládeží i staršími lidmi v různých tedy našich okrscích a snažíme se také oslovovat veřejnost. Nabízíme součinnost místním církvím a městským oblastem, kromě farností. Dnes jsou nejpalčivější otázky migrantů, uprchlíků a chci také dodat, že pokud jde o uprchlíky, tak my jsme opravdu malí a musíme také začleňovat osoby, které v naší společnosti žijí již dlouho. To je poněkud potlačeno v současné době. Všichni se zaměřují na uprchlíky, ale to je přeci takový velký úkol. Církve sestavily program v Drážďanech, v Sasku tedy, a dávají práci lidem, kteří pomáhají dobrovolníkům ve farnostech. Tady je velká potřeba, protože přicházejí uprchlíci, žijí poblíž církví
a církve shromažďují dobrovolné pracovníky, kteří organizují jazykové kurzy, sportovní činnosti, volný čas pro děti a dále pak hledají ubytování a pomáhají při zacvičování do práce a při všem, co je zapotřebí pro začlenění do společnosti. A další důležitá práce je informace farníkům a veřejnosti, proč ti lidé přicházejí, jaké důvody je k tomu vedou a jak my jsme zapojeni naším životním stylem a spotřebou do důvodů, které vedou uprchlíky k útěku. To je taková věc typická pro církve, ale my každé pondělí organizujeme mírovou modlitbu. Každé pondělí je ve městě velká demonstrace občanů proti uprchlíkům. Ta tam bývá organizována a my organizujeme naopak mírovou modlitbu, aby se lidé mohli zúčastnit a projevit se tak, že nepodporují to velké hnutí. Také provádíme dialog mezi muslimskou a křesťanskou populací, což je nesmírně důležité v dnešní době. Také máme nový program pro práci s místními církvemi a udržitelné kongregace. Co to tedy znamená? To znamená, jak působíme svým životním stylem na celkovou světovou situaci, klimatickou změnu a tak dále. A spolupracujeme s farnostmi na fair trade aktivitách a na komunitním zahrádkaření a různých výměnách a snažíme se prosazovat myšlenku, že věci se dají dělat jinak. Růst může být jiný. A že na tom mohou participovat i místní farnosti a církve. To je nové. A to budeme dělat další 3 roky. Za 3 roky vám budu moci říci, jak to fungovalo. Veřejné nabídky. My organizujeme akce pro kohokoliv, kdo by měl zájem o tyto věci, zvláštní panely zaměřené nejenom na celosvětový vývoj, ale na jednotlivé světové oblasti. Pak nabízíme také různé církevní obřady, aktivity pro děti. A jsme zapojeni do místních lokálních sítí v oblasti Drážďan díky církevní radě, ale také spolupracujeme s místními iniciativami. Loni například to bylo velmi, velmi intenzivní, protože v loňském roce došlo ke změně situace, objevilo se hnutí proti uprchlíkům, hnutí proti cizinecké a já chci uzavřít 2 body. Myslím si, že ačkoliv církev a křesťané jsou v východoněmecké společnosti v menšině, mají 21%, tak úloha církví je v současné době zdůraznit, nakolik důležité jsou tyto náhodné činnosti, řekněme. Je charitativní činnost, solidarita, protože ti spasitelé jsou poměrně silní v poslední době a církve chtějí zdůraznit, že skutečná spása jaksi spočívá v drobné práci a přijde od nás. Další zajímavá věc, spolupráce s mládeží a také obrana vyznání, ochrana vyznání, nejenom proto, že je to jedna z právních zásad Německa, že je to ústavní zásada, ale proto, že je to hluboká spirituální potřeba a základ našeho náboženství. Člověk byl stvořen jako svobodný a má právo na svobodné rozhodování a na právo popřít nebo odejít nebo i zanevřít na náboženství.
probíhá debata o evropských hodnotách v současné době a možná, že bychom k ní měli přidat i tento element, že bychom měli připojit hlas církví. Děkuji vám. I would like to add that Elizabeth has managed to give her presentation in a time shorter than 15 minutes, so this creates more space for the discussion. And now let me hand over to Adele Jurgoska to make a presentation. Or I should rather say she doesn't have a presentation, but if we are connected to the internet, she is going to show us something. Okay, over to you, Adele. Děkuji za pozvání. Je to skvělá příležitost, že mohu být tady a začala bych tím, že tato levicová platforma je bulharská online platforma, nebo už není tedy tak, jak byla nastavena na začátku, ale jsme kolektiv editorů s vlastní webovou stránkou a píšeme články, analýzy, volební reporty, rozhovory a tyto publikujeme na této platformě a tyto věci se týkají relevantních záležitostí a problémů. Ano, teď tu platformu vidíme. Jak jsem tedy řekla, jsme kolektiv editorů a důvod, že se jedná o bulharskou stránku, je, že jeden z našich editorů je Bulhar, ale ta naše rada sestává z lidí z celého světa, nejenom tyto lidé, kteří se zajímají o náš region, ale máme také lidi z Ukrajiny, Srbska, Bulharska, Spojených států, lidi, kteří tedy se obecně zajímají o východní region, o postsocialistický kontext a neoliberalizaci a kontext neoliberalizace a kromě webové stránky píšeme kritické komentáře a aktuální informace o současném vývoji. Máme taky facebookovou stránku a skupinu, kterou říkáme pracovní skupina zabývající se postsocialistickými hnutími a neoliberalismem a publikujeme i články v angličtině z jiných relevantních stránek. Kromě webové stránky organizujeme každoročně setkání, kde pozýváme všechny autory, kteří u nás na té platformě publikují a kteří jsou spřáteleni s těmi levicovými skupinami. Jako platforma pracujeme na dobrovolném základě. Ten důvod je geografická lokace té platformy, která v současné době je umístěna na online sféře rumunského hnutí, ale to vlastně neznamená žádné naše hnutí politické tady k této doméně, ale prostě nám bylo nabídnuto, že by oni mohli tu naši stránku, tu naši platformu zřizovat. Takže všichni editoři, kteří vlastně dělají proofreading nebo upravují, vlastně považují tento proces jako dlouhodobý vzdělávací program pro nás i pro naše autory. My se dovídáme o vývoji v těch levicových skupinách v rámci východních zemí a máme na mysli konkrétní cíle. Ten první je vlastně vědět o těch levicových stranách, hnutích a i jednotlivých osobách. A na druhé straně jde také o to shromažďovat informace a znalosti z různých kontextů, z
cílem, abychom později se mohli dělit o zkušenosti a navzájem se jeden od druhého učit. Platforma existuje od roku 2013 a vznikla na základě určitých setkání a v těch minulých třech letech, kdy existuje, už publikovala články o protestech na Ukrajině, potom o záležitostech v Rumunsku, Makedonsku a tak dále. A co my považujeme za úspěch je, že jsme se dokázali poučit a byli jsme svědky mnoha těch podobností, které existují a které se znovu objevují v různých kontextech. A jsou to znovu se opakující vzorce, a což je zřejmé, protože vlastně sdílíme ten kontext a jedná se o neoliberální kontext, který se určitým způsobem opakuje a víme, že Evropská unie má ten cíl na určitý přechod, určitou transformaci, takže můžeme porovnávat věci a snažíme se vlastně předložit ty paralely a podobnosti v rámci tohoto kontextu. Jednou z oblastí, tematických oblastí, kterou máme, tak ta se nazývá Zeptali jsme se a týká se hnutí v těch postsocialistických regionech a my vlastně jim pokládáme stejné otázky právě, kde vidí ty rozdíly a podobnosti. A jedná se o záležitosti, které tedy se objevují přes ty hranice. Například je to otázka uprchlické krize nebo úsporných opatření a reakcí na ekonomickou krizi v Řecku, která tedy je důležitá i pro důležité země v rámci tohoto regionu. A zabýváme se také společenskými hnutími, dohodou TTIP a jejími dopady a vlastně přístupy jednotlivých těch hnutí k těmto věcem. A také se snažíme vlastně budovat určitou síť mezi jednotlivci a organizacemi, které by se později mohly přesunout od teorie ke skutečné praktické spolupráci a solidaritě. Pokud jde o to, proč je ta platforma významná, tak jde o to, že se snaží přemostit určitou mezeru v existujících mainstreamových médiích, které jsou považovány za jednu z překážek pro organizování a pro levicové organizace konkrétně. A za druhé, jedná se o důležitý příklad toho, jak může kolektiv fungovat na té úrovni editování, ale také politické úrovni, aniž by vlastně ty politické rozdíly mezi jednotlivými editory vystupovaly do popředí. A i tak si dokážeme rozumět jako levicově orientovaní lidé, nezávisle na tom, zda se jedná o trockisty, marxisty, leninisty a tak dále. Takže tyto věci oddělujeme od naší každodenní práce a vlastně nepublikujeme politické komentáři. Takže my se zaměřujeme na tu politicko-ekonomickou perspektivu. Máme způsoby, jak komunikujeme mezi sebou, pak si rozdělujeme úkoly, publikujeme články na té platformě v rámci dvoutýdenních období a pak editoři mají své povinnosti, pokud jde o proofreading, kontrolu a také třeba aktualizujeme jejich profily na Facebooku, integrujeme některé věci na Facebooku do dalších textů a všechny tyto věci jsou dobrovolné. Co je také důležité, znovu publikujeme články, které už byly publikovány jinde, buď v překladu nebo v originálu a máme dobré pracovní vztahy, například s chorvatskou stránkou, kterou financuje nadace Rozy Luxemburkové a publikujeme články, které oni publikují v srbochorvatštině, my je tedy zveřejňujeme v angličtině.
Takže tím se snažíme přemostit určitou mezeru, která tady vzniká z jazykových důvodů. Dáváme tedy lidem porozumění ohledně toho, co se děje v Albánii nebo v Kosovsku, a to pro Srby, kteří nerozumějí jejich jazyku. Angličtina je tedy společným jazykem, kterým komunikujeme a který toto umožňuje. Abych to tedy uzavřela, tak jsme takový volný kolektiv editorů, což má svoje výhody i nevýhody, ale v současné době vlastně se zabýváme, analyzujeme to, čeho už jsme dosáhli. Myslíme, že to je docela pozoruhodné už z toho důvodu, že se spoléháme čistě na naši vlastní vůli a náš vlastní čas, abychom vlastně tu stránku a její obsah dokázali udržet bez jakýchkoliv finančních vkladů. Děkujeme i druhá. Thank you so much. The second speaker also made it in 10 minutes, so we have room for your questions and comments. Do you have any questions, please? Let's wait for the microphone. So can you introduce yourself, please, and let's try to make it in 1 minute. My name is Fiala. I have a question for Adela. What is the opinion of Bulgarian government and public on the Turkey, development in Turkey and Macedonia? And what is the left opinion on Turkey and Macedonia? Já vám sdělím, jak je názor nikoli levice, protože my jsme spíše platforma editorská, nikoli politická, čili nemáme společná stanoviska k politickým otázkám. Já jsem původem Makedonka, takže jsem ráda, že jste zmínil Makedonii. Mohu vám odpovědět z vlastní zkušenosti. A pokud se ptáte na názor na Turecko, tak... Ptáte se na to nebo na uprchlickou krizi? Obecně nebo na uprchlickou krizi? Turecko má velký vliv v celém regionu, to je jasné. Obzvláště v Makedonii. Dávno jsem byla v Albánii a všimla jsem si, že nacházejí různé způsoby náboženské skupiny a aktivity, které nejsou nezbytně tím hnutím z dola. Oni prosazují vlastní program v tom regionu, to je jasné, v Tiraně se buduje a jsou pokusy ovlivňovat kulturní scénu a náboženskou scénu celého regionu, ale to kráčí ruku v ruce s kapitálem z Turecka. A to je největší investor v Makedonii. Já to číslo vám teď nepovím, ale když se podíváte na ty supermarkety a na letiště, to bylo postaveno za veřejného a soukromého partnerství s Tureckem. Takže Turecko je velkým finančním hráčem. Politicky zatím ten vliv není tak zjevný, ale samozřejmě v budoucnu se projeví a bude zjevnější. Zatím není na povrchu, jaké jsou vztahy mezi Gruevským z Makedonie a Erdoganem, ale mohu vám říci, že rozhodně tam jsou obdobné rysy v tom způsobu jejich autoritářské vlády a v tom, jak propojují kapitál a zisk. A nevím, jestli to víte, ale v současné době v Makedonii probíhají protesty v reakci na trvající krizi, která začala
kvůli skandálu s nahráváním, tam se objevila korupce na úrovni vlády a podobný skandál před několika lety utrpěl Erdogan v Turecku. Tam se zjistilo, že politická moc je využívána ke zvýšení kapitálu a kapitál se využívá k udržení politické moci. Je to tedy ten začarovaný kruh v Makedonii i v Turecku. A pak je tady ještě další paralela mezi těmito dvěma. Je to prostě klíčová úloha, kterou tyto dvě země hrály při nasměrovávání toku uprchlíků a tvorbě jaksi slovníků terminologického vyšegrádských zemí a Evropské unie v Makedonii. Hranice a zase Turecko, zavření hranic a tady vidíme, že Evropská unie uzavřela vlastně smlouvu, dalo by se říci, s nimi a tímto způsobem dále ještě posílila tyto lídry, kteří jsou autoritářští, nedemokratičtí, tak, aby chránila své vlastní hranice. Co je naprosto kontraproduktivní reakce na uprchlickou krizi. Takže je tady řada paralel, které můžeme učinit a v zásadě si myslím, že je to velice obdobné, ten vývoj v Makedonii a v Turecku. Ta forma je jiná v tom smyslu, že v Turecku ten populismus je nějaký a v Makedonii je jiný, ale v zásadě je to obdobné. Jenom se přihlaštit. Any further questions? Děkuji. Já jsem byl zapojen do hnutí Solidarity v roce 89 a 90 v západním Německu, takže ty alternativní informace a jejich otázka je mi blízká. Myslím si, že je zapotřebí, že vědět, že levice a východ, to je prostě vynalezený termín. Je to paralelní vlna v několika zemích regionu, hlavně digitální publikace, jako vaše platforma, publikují v místních jazycích a jsou to prostě různá publika a trochu odlišné debaty. A toto obojí je podstatné a ono se to doplňuje zároveň. A druhá věc, kterou bych chtěl říci, je, že čím dál od centra, čím větší periferie, tím větší změna. Srovnejte si jihovýchod a země V4. Já jsem byl nedávno ve Slovinsku a kolegové slovinské levice prostě měli své pochyby o polském vývoji a toto je třeba překlenout a myslím si, že to překlenutí je důležité. Já pocházím z Rakouska a myslím si, že tam existuje určitá slepota mezi alternativními německy píšícími médií, která se soustředí na tu jihoevropskou periferii. A to je opravdu docela šokující. Ono se to už trochu proměnilo, ale ne příliš. A myslím si, že i tento aspekt je důležitý. Thank you. And do you have a question or was it just a comment? It was a comment, right? So, are there any other questions or comments? Please go ahead. It's so hot, I know, but I've got some questions for the ladies, and we have time. So, if you don't have here, yes, please. Can you introduce yourself and get within 1 minute?
Good evening. My name is Miroslav Vokřínek and I represent the Alliance of National Forces and I am in charge of democratic principles and I'm in charge of petitions for the Czech Republic Parliament on ban of Sharia law. So I'd like to ask the German colleague, if I'm not wrong, you try to include the immigrants in German society. Do you understand that sooner or later you or your daughters and granddaughters will one day have half of the male rights? Will be deprived from their rights, in other words, because of being females. Paní říká, že nerozuměla dotazu. Tak. So can you please rephrase your question, because it was unclear. Strasbourg Court for Human Rights issued a resolution in 2003 that the Sharia right is in conflict with democratic principles. That's why we prepared the petition. And if Muslim minority is strong enough in Germany, they will pursue Sharia and women will not have the same rights as men. Are you aware of this fact? And what do you think about the fact that your granddaughters may be deprived from their rights? Já vám děkuju za tu otázku. Já jak si ten váš strach nemám. Já věřím v silnou občanskou společnost v Německu. Já věřím v naši ústavu a myslím si, že křesťanské církve vědí, že ústava je nad náboženstvím a také vedeme dialog s ostatními náboženskými proudy nebo náboženstvími. Adela wants to add. Já jsem chtěla dodat, že strach je emoce a je to užitečná emoce, hlavně pro populistické politiky, kteří skrývají skutečné problémy ve skutečnosti za pomoci strachu. A je to něco, co odtahuje pozornost od těch skutečných problémů a vychází z hypotetických scénářů, které obvykle nejsou založeny na skutečných faktech, ale tento strach se promění v začarovaný kruh a obrátí se proti těm, kteří ho používají. Podívejme se na země, kde byla integrace nejlepší. Ty jsou rezistentní vůči šarie a radikálnímu islámu. A když chcete oponovat tomuto takovým špatným způsobem, tak se to může obrátit proti vám a může to být kontraproduktivní. Je, skutečně nesmíme jenom pracovat na základě předpokladů postavených na strachu. Musíme chápat, že tady jsou materiální podmínky, které dávají vlastně vznik a souživnou půdou takových problémů. Another question. My name's Milan Pospichal. Maybe I can agree with what you had said about fear, but still, having heard that, I'd like to ask, what is your explanation for the political changes which do not cover just one country, but in more countries? And by that, I mean the political parties that are able to work with the fear and hatred
So isn't it better to know that fear is possible rather than saying that fear is unnecessary? Because knowing that, people will by themselves vote or select people who will respond to the fear. Like in Austria, for example, when you know one of the candidates was populist and almost won. Jestliže hovořím z pokledu církví, tak víme, že v rámci populace existuje strach a myslím, že úlohou církve je pomoci lidem jako atakovat nebo bojovat proti tomuto strachu. Já nejsem politik a nepracuji v této oblasti, ale doufám, že dokážeme sdílet naše zkušenosti lidí žijící v občanské společnosti s těmi, kteří k nám přicházejí a že se s nimi dokážeme podělit o to, co víme o svobodě a našich hodnotách, které jsem zmínila a jak jsem tedy už řekla. Já bych tu otázku zodpověděla jednoduše tím, že řeknu, že strach vyplývá z toho, že my v Evropě jsme nepochopili, že vlastně nemáme uprchlickou krizi. My máme krizi kapitalismu, krizi solidarity. V Evropě není až takový přísun uprchlíků, jak to šíří média, a není to tak velké jako v Libanonu a v Turecku. A není to až v takovém rozsahu, jaký nám předestírají mainstreamová média. To vlastně se rodí z těch mainstreamových médií a z politických diskurzů, které vytvářejí tento strach a spolehají na něj. Takže neměli bychom se vyhýbat těm invazím, které už jsme měli, ale tady to, co probíhá teď, je vlastně fakt, že se vyhýbáme skutečným problémům, tomu, co je za tím konfliktem v Sýrii, co je za konfliktem v Afghánistánu a v Iraku, co je za ekonomickou krizi, která vlastně vede k té ekonomické migraci. A když se budeme ptát na tyto věci, tak vlastně se dostaneme ke kořenům kapitalismu a tyto otázky nedokážeme zodpovědět bez toho, aniž bychom se těm problémům postavili a řešili je. A vlastně to, že se vytváří ten strach, nás odvádí pryč od těchto skutečných otázek a problémů. Takže zejména v televizi musíme tvrdě pracovat na tom, abychom přesměrovali ten diskurs novým směrem. Nesmíme se tomu strachu vyhýbat, protože to je velký problém, ale musíme řešit ty skutečné problémy a říct si, tohle to jsou ty problémy skutečné, které musíme řešit. One more question. Good afternoon. My name is Dagmar Wernerová. I'm a doctor, a physician, a hygiene doctor. I attended a debate on European values where there was Mrs. Věra Jourová, a Eurocommissioner, and she said that there was interest in dealing with creating of European Islamism. This is an interesting notion because maybe we should do something because of the big role of this religion. So maybe we should deal with a new, interesting and truthful religion to write down things in a similar way like in Islam, because in future I would like our lives to be easier, healthier, full of love, living with parents, families, grandparents,
parents to love each other because the Muslims have things we can learn from them. They spend time together, they share family life, and therefore sometimes happens that families leave Europe and go back towards the poverty because they miss their country and their families. We are too individualistic, and this is a big problem, a big issue. This is why we are poor, because living alone when you are old is very expensive. So that is why we should be looking for new ways of how to improve relationships. Just today I received a bad piece of news from my family, and therefore I said I should have gone to the municipal authority, but instead I ended up here because I feel good here. Because you are an alone mother with two kids, I can tell you that families are not doing things in a good way. People may have lots of money, but love cannot be replaced with money, because money cannot pay for what children really need. And my niece has a health problem, a broken vessel, blood vessel, and but fortunately she was saved by her mother and by the hospital in Střešovice, a hospital in Prague. And I would also like to say that I made a list of 20 points, 20 issues, which I sent to the government in terms of how to work with young people, but nobody responded. And all this is based on my experience, on experience of a doctor, of a physician with humanity in the Czech Republic. Děkuji za váš příspěvek. Jen bych zdůraznila to, co jste řekla o euroislámu. Zase, když budu hovořit z pohledu církví, tak v průběhu historie jsme se naučili, že musíme žít s různými názory v rámci jedné společnosti. A myslím, že ta příležitost pro mezináboženský dialog je vlastně naučit se, jaké jsou tyto názory, tyto pohledy. Znamená, že se naučíme, jaké jsou tyto pohledy v jiných náboženstvích. A možná už jsme v Německu mohli začít s tímto dříve, jako představitelé církví, ale jsme na cestě k těmto dialogům a v Německu na německých univerzitách máme dobré profesory, kteří vyučují takzvanou reformu islamu. A doufám, že tedy budou mít větší vliv, a myslím, že naše úloha jako úloha církve a občanských společností je dát jim slovo, aby mohli nám ukázat, jakým směrem by se náboženství mohlo vyvíjet. Thank you, Elizabeth. I cannot see any other hand raised, so I would like to ask my own question, Elizabeth, and I will also ask Adele about it. So you spoke about the practical activities that you are doing and how you put in context the ways in which we live in the West or the East, and what are the impacts on the countries of the global South, which can also be put in context with the discussion today. So having a panel about positive experience, I would like to ask, what are the practical activities that you are carrying out in your information center? You have mentioned certain activities concerning food or degrowth or community gardens. So maybe I would like to ask both of you, because Adele spoke about transferring theory to practice. So let me ask both of you,
What are the practical things that you are carrying out at the moment, and what do they show in terms of impact on the planet and the climatic changes? And could you perhaps highlight those which make you happiest and which have the greatest, the biggest impacts or influence? Elizabeth, could you start, please? Or Adela? Největší dopad, to je těžké říci, ale věci, které jsou opravdu dobré a které rádi děláme, jsou ty, které vlastně spojují lidi. To je skutečně užitečné z pohledu malých skupin, jako v těch farnostech nebo místních čtvrtích, tím, že skutečně dáváme lidi do kontaktu. Myslím si, že i tady v České republice máme existuje jen velmi malá menšina muslimů, jako například ve východním Německu. Jsou to jenom, je to pod 2%, ale lidi se bojí, mají strach. A proto, když se můžeme setkat, oni se nás mohou zeptat, mohou hovořit a můžeme se tedy vrátit k dalším zkušenostem lidí, kteří to skutečně zažívají. A tyto věci jsou opravdu úspěšné, jsou to malé projekty, kdy vlastně jedna osoba se setká s tou skupinou v té farnosti nebo ve škole a vysvětluje, jaká je zkušenost, situace u nich doma, co se naučili z toho, že žijí tady u nás v Německu. A já vlastně jsem se nikdy nenaučila tolik o mé vlastní zemi a vlastní ústavě jako z pohledu těchto lidí nebo toho člověka, který přišel ze Sýrie a řekl mi různé věci z velmi užitečného pohledu. Toto je velmi dobrá skutečnost a je to jednoduché. Prostě vezmete jednoho člověka, požádáte ho, aby se setkal s nějakou skupinkou lidí. Jak jsi řekla, je těžké to nějakým způsobem změřit, kdy je člověk nebo organizace úspěšná, nebo ta platforma jako Left East je úspěšná. Protože my publikujeme články a vidíme, kolik lidí tomu dá like na Facebooku třeba, nebo to sdílí, ale přesně nevíme na praktické úrovně, jaký to má dopad a nějaký praktický dopad by to mělo mít nebo má. A myslím, že největší úspěch je, že vidíme, že se lidi spojují v rámci té platformy, diskutují nějaký způsob organizace přeshraničně, pracují společně na projektech, sdílejí zkušenosti, například pokud jde o urbanistickou revoltu. Takže protože toto je například velice důležitá akce revolty, kdy vlastně to město a komunity v městu si nárokují svá práva a vlastně ti lidé pak sdílejí ty své zkušenosti a mohl by to v budoucnu být velice silný nástroj pro organizování lidí. Takže si myslíme, že tady to sdílení těch znalostí, vědomostí a zkušeností při té organizaci je určitým krokem k dobré praxi. Většina z nás, kromě toho, že je členy levicové platformy, pracuje v sociálních hnutích, tam v místech, kde bydlíme, já například jsem členkou hnutí v Makedonii, odkud pocházím. Takže my vlastně tímto pádem motivujeme ten diskurs na základě toho, co jsme se naučili z naší platformy. Čili ty praktické akty, praktické úkony vyplývají z těch zkušeností z té platformy. A tady je spousta zkušeností, například publikujeme časopis v rámci hnutí Solidarnost Makedonii a tam diskutujeme otázky něčeho, co nenazýváme uprchlickou krizi, nazýváme to lidé v pohybu, protože se to týká uprchlíků, migrantů a chceme skutečně dát tomu procesu nějakou sílu nebo skutečné možnosti, vlastně, které by mohli využít v rámci toho boje a opřežití a toho, co ten pohyb představuje. V tom časopise jsme například publikovali články, kteří jsou našimi přáteli a které jsme tedy v rámci toho pohybu lidí potkali
a tam prezentujeme zkušenosti s těmito věcmi. Například jsou to lidé, kteří organizovali levicová hnutí ve svých zemích, nebo akademici, a hovoříme s nimi o věcích, které, jak už jsem řekla, nejsou předmětem zájmu velkých médií. Takže kdyby se našel jeden člověk, který to přečte, tak je to dobrá zkušenost, protože ten člověk začne o těchto věcech přemýšlet z širšího pohledu, než který je prezentován v těch mainstreamových médiích a v mainstreamovém diskurzu. A myslím, že tímto můžeme uzavřít první část tohoto druhého bloku. So thank you, ladies. I think that we can conclude the first part of this panel, of this session. And now let me ask two colleagues of mine and Mr. Roman Juriga to join me here on the stage.